Přátelé, v hloubce srdce a v hloubce života vás zdravím. Pojďme se spolu ponořit právě v tento čas do meditace bohyně Isis. Je to výjimečná meditace, která nás bude pozvedat k novým stavům, k novým pocitům, k novým úrovním, a zároveň se nacházíme na sklonku roku 2022. Pojďme tedy spolu vstoupit s novou energií, s novou cestou do roku 2023. Protože každá cesta každého z nás je velice důležitá. Je třeba, abychom se doprovázeli vysokou hodnotou srdce a lásky. Vysokou hodnotou frekvencí. Jen tak můžeme proměňovat náš svět, mnohem lepší svět, kde se nám všem bude nádherně žít. Víte, bohyně Isis je skutečně tou prastarou bohyní, která překračuje všechny břehy a úrovně. Je to jedna z těch bohyní, která skutečně pracuje až na úrovni hmoty. Totiž je to jedna z těch bohyní, která skutečně překračuje všechny tyto úrovně a dokáže vám v nich pomáhat. A já jsem si právě připravil pro tento dnešní den a dále tuto meditaci, abychom vstoupili do jejich výsostných energií. To znamená, abychom odložili co nejvíce v tomto roce a dokázali co nejvíce přijmout, abychom vyprázdnili naši cestu a zároveň, abychom ji mnohem hlouběji ještě dokázali pustit a vstoupit do hlubších ve své podstatě stavů. Víte, už dávno, v dávných cestách Egypta se běžně zasvěcovalo, protože to vede k vysokým vibracím. A samozřejmě, čím vyšší vibrace člověka je, tím vlastně se dostává vlastně na to energetické pole. To znamená, je nám zde posílaná do úrovně těla, mozku nějaká určitá pravda o našich životech, o našich cestách, ale tam někde v té vysoké vibraci světla je ještě mnohem skutečnější pravda. A že opravdu žijeme v mnoha věcech jako kdyby přežitých, už je třeba skutečně vstupovat dále a dále. A proto je důležitá práce každého z nás, každodenní vlastně práce a samozřejmě i každodenní, i malý čin dokáže rozsvítit velké světlo. Takže pojďme spolu najít krásné, klidné místo. Naprosto se mnou uvolněte. Uvolňujeme se. Mnohem hlouběji se uvolňujeme. Stále hlouběji se uvolňujeme. Buďte naprosto v klidném prostoru. Jsme hluboce uvolnění. A já vám toto uvolnění posílám do vašich životů. Tělo je naprosto uvolněné. Tělo je naprosto uvolněné. Tělo je naprosto uvolněné. Jsme naprosto uvolnění. A kráčíme mnohem hlouběji do cest staroegyptských. Tělo
je výjimečně uvolněné. Není zde důležitý teď vůbec pocit vašeho těla. Tělo je naprosto klidné, je naprosto čisté a je naprosto uvolněné. Vyzařuje na vás výjimečnou energii Anh. Je to prastará energie, velice léčivá energie. Není to ten kříž jenom, který se drží v ruce, ale je to vědomí. Anh je ve své podstatě výjimečné vědomí. Vyzařuje na vás jeho energetickou krásu a léčivou energii a tělo je zahalené do vánku uvolnění. Jste naprosto uvolněný. Nic jiného než uvolnění v těle není důležité. Přátelé, pojďme se ponořit spolu mnohem hlouběji a pojďme spolu odevzdat bohyni Isis veškeré události, které jsme nazbírali v tomto roce, které nás sužují, které nás připravují o tu životodárnou energii. Pojďme spolu se hnout z místa. To znamená ti, kteří již dlouho stojí na svých místech. Pojďme spolu. Teď právě v tuto chvíli si všechny tyto události zvědomit. Všechno, co nás tento rok zasáhlo. Všechno, co nás tento rok brzdilo. Všechno, na co máme jaksi vzpomínky, které nás brzdí. Právě tuto chvíli si je se mnou zvědomte. S hlubokou láskou si je zvědomte. Není potřeba na úrovni těla. Jen v čistém stavu a s hlubokou lehkostí si toto zvědomte. Všechno toto spolu sbíráme. A já vám v tom pomáhám. I kdybyste na nějaké události zapomněli, s prosbou a hlubokou meditací bohyně Isis předáme tyto cesty. Neboť je důležité, abychom vstupovali dále s čistým prostorem, aby tento prostor byl čistý, aby zde mohla vzniknout nová úroda. Pojďme být spolu stále hlouběji uvolnění. Jsme naprosto uvolnění. Tělo je velice lehké. A všechny tyto věci, které si zvědomujeme, opravdu zvědomujeme z lehkostí. Již nás vůbec nic netíží. Všechno, co jsme tento rok zvládli, přenést, sklidit, je pro cestu dál přáno. Neboť zasévali jste určitě i mnoho kvalitních cest. A ty v této meditaci budeme vyzdvihovat také. Vaše tělo je naprosto uvolněné. Vaše tělo je naprosto uvolněné. A s hlubokou energií kráčíme bohyni Isis.
Přátelé, není zde potřeba žádné představy. Není zde potřeba si představovat bohyni Isis. Neboť ona ví, že k ní kráčíme s touto hlubokou prosbou, s touto hlubokou cestou. Jsme jen tiše a v harmonii této energie. Hluboce cítíte, jak se vám rozsvicuje celé vaše bytí. Právě v tuto chvíli s hlubokou cestou k nám přichází závoj bohyně Isis. Můžete teď právě v tuto chvíli cítit, vnímat hluboké uvolnění, jako kdyby se vás něco krásného dotklo. Není potřeba toto identifikovat. V této meditaci nás provází živá energie bohyně Isis. Její výjimečná cesta. Žádám tě a žádáme spolu, bohyně Isis, ty, která kráčíš věky věků, ty, která neseš poháry světla, ty, která překračuješ všechny břehy. Pomoc nám uvolnit naše břímě. Neboť víme, že cesta, po které kráčíme, vyžaduje velké úsilí a narovnání našich životů. Pomoc nám tedy, abychom dokázali v dalších letech kráčet se symbolem Ánch, se symbolem tvým, ze vznešeností našich životů. Právě v tuto chvíli cítíte, jak se celé vaše bytí uvolňuje. Bohyně Isis nalévá pro vás výjimečnou energii. Není potřeba vůbec nic držet. Není potřeba žádné vaší představy. Vy jen tiše seďte v hluboké energii Ánch, hluboké energii bohyně Isis. Mnozí z vás mohou cítit hluboké osvěžení, jako kdyby se do vás nalévala nová energie a příslib nové cesty. Příslib nového života. Právě v tuto chvíli cítíte, vnímáte, jak se celé vaše tělo zalévá životodárnou energií. Nejen však vaše tělo. Zalévá se tak i vaše duše. Všechny těla září světlem a září prastarou cestou. Neboť se začíná také věk návratu bohyně Isis. A ten, kdo skutečně k prosbou, hlubokou prosbou k ní přichází, ona povstává ku pomoci. Je to bohyně, která je tak živá a tak překračující všechny břehy, že vše se stává jistou skutečností. Právě proto vůbec není žádné představy třeba. Pokud se má bohyně Isis naprosto zviditelnit, ona vstoupí živě do prostoru vašeho života. Bohyně Isis, žádáme tě
právě v tuto chvíli. O hluboký posun našich životů, našich cest. Neboť víme, že máme mnoho před sebou. A vše, co nás doposud svazovalo, vše, co jsme nebyli schopni zpracovat, pomoc nám uvolnit tuto cestu. Pomoc nám nasměrovat tuto cestu. Pomoc nám, abychom dokázali znovu nazřít pravdu. Bohyně Isis, ty, která kráčíš věky věků, vím o tvé hloubce, vím o tvé síle. Sestupuj stále hlouběji k nám, k této meditaci, neboť ty sestupuješ ve víru staroegyptského světla, ve víru Ánh. Ty otevíráš veškeré dimenze, ty kráčíš do dimenze hmoty, ty dokážeš tuto hmotu zcela upravovat. Vnímáte hluboké uvolnění právě teď v oblasti srdce. Je zde něco, co vám pomohlo uvolnit tuto oblast. Smíváme ty důležité události, které tíží. A vy právě se nemůžete posunout z místa. Bohyně Isis, ty, která vítězí nad vším, povznes v této meditaci prostor každého člověka, každé duše. Nech svítí. Vy hluboce jste uvolnění. Vy hluboce jste uvolnění. A proudí k vám životodárná energie Ánh. Jste hluboce uvolnění. Jste hluboce uvolnění. A právě v tomto uvolnění dokážeme vše předávat. Není zde potřeba žádného rozumu. Není zde potřeba žádné technické události. Jste naprosto uvolnění a záříte hlubokým světlem. Jste do něj zahalováni. Není potřeba žádné představy. Ale víte, že je vám právě v tuto chvíli dobře. Proudí ve vás pocit dobra. Cítíte právě v tuto chvíli, jak ve vás proudí pocit dobra. Jak zavlažuje celé vaše bytí. Toto dobro je jaksi nepopsatelné, neboť vstoupilo hluboce v kráse bohyně Isis. Cítíte právě v tuto chvíli, jak celé vaše bytí je zahalované do neutrální energie. Je zde naprosto klid. Cítíte právě v tuto chvíli, jak je vám dobře. Vše utichlo. Vše je tiché. Vše je mimořádně tiché. Vše se naprosto stišilo. Vnímáte se mnou toto ticho. Neboť naše bytí se hluboce otevírá prastaré energii bohyně Isis, která je velice současná. Tato výjimečná energie dokáže vše. Není však potřeba žádné představy, neboť bohyně Isis vstupuje jako živé božství, jako živá bohyně, která dokáže všechny tyto věci vyléčit.
To je skutečná cesta bohyně Isis. Vše kolem vás a celý prostor je naprosto klidný. Je mimořádně klidný. Cítíte, jako kdyby nebylo vůbec nic. Cítíte, jak je vše zahalené do klidu. Všechny vaše myšlenky jsou klidné. Všechny vaše myšlenky a cesty jsou klidné. Neboť jsme předali vše na tento oltář života. Pojďme spolu tedy ještě jednou. V tomto klidu a míru předat svou podstatou vše, co nás tento rok tížilo. Vše, co nás v naší cestě brzdí. Vše, co nás v naší cestě svazuje. Pojďme s hlubokou cestou klidu a harmonie předat bohyně Isis. Ty velká bohyně Isis, ty, která svítíš ve všech cestách. Volám tě, neboť ty jsi s náma právě v tuto chvíli. Vím a zakouším tě mnoho cest. Pojď se mnou ještě hlouběji vstoupit k lidským životům, k duším. A pojď svou mimořádnou energií, svou mimořádnou cestou pozvednout tyto krásné lidské duše. Neboť oni ti dávají na oltář to, s čím si nedokáží poradit. Pojďme v hlubokém klidu, v hlubokém míru předat toto v kráse bohyně Isis. Ty, která seš naprosto vznešená, ty, která si naprosto živá, vidí z nás všechny. Prosím, prozařuj cestu každého z nás. Právě v tuto chvíli cítíte zvláštní energii. Není to uvolnění, jaké bylo předtím. Toto uvolnění je mnohem hlubší, je mnohem jasnější, je mnohem čistější, je mnohem vzácnější. Neboť bohyně Isis shlédla do naší cesty a její moc je univerzální a neomezená. Proto vás žádám, abyste si vůbec nic nepředstavovali a jenom hluboce odevzdali svou cestu. Protože na všechno můžete i zapomenout. Bohyně Isis dokáže více, než si myslíme a než dokážeme předat. Pojďme ještě hlouběji uvolnit tento prostor této královně. Cítíte právě v tuto chvíli, jak se celý prostor vašeho života vyprazňuje, jak je zde čistá energie světla. Cítíte také, že to je něco jiného. Totiž začíná věká éra bohyně Isis, ta, která navrací a dokáže prostoupit až hmotnou úroveň a pozvednout hmotu a váš život. Cítíte, jak se kolem vás
energie neurčitě zhutňuje. Nemusíte vůbec nic. Jsme spolu hluboce uvolnění. Jsme spolu v hluboké čistotě. A ještě mnohem hlouběji dochází k mimořádné cestě smívání. Právě teď a v tuto chvíli se děje v tento moment, jako kdyby z vás někdo sňal určité věci, které vás trápily. Právě v tuto chvíli. I ty, na které jste možná zapomněli, což je dobře, nebudou svazovat cestu. Bohyně Isis, žádám tě ještě mnohem hlouběji v této cestě pro ty, kteří s námi kráčí v této meditaci uvolnění, protože cítíte, jak je vám dobře. Není potřebovat pojmenovávat toto dobře. Prociťujte ho. Nechte prozařovat tu cestu. Jenom buďte. Protože nic není důležitého, než být. Je důležité, abyste byli jen tím pohárem. Není potřeba žádné vaší představy. Buďme spolu jen v té hluboké lásce a kráse bohyně Isis. Buďme jen tím příběhem. Buďme jen tou cestou. Cítíte, jak kolem vás a ve vás je mimořádný klid. Tato výjimečná bohyně nalévá vysoké energie pro vaši cestu. Zároveň v tuto chvíli cítíte a s hlubokým nádechem to vnímáte právě v tuto chvíli, jak se ve vás něco rodí, něco zotavuje. Cítíte právě v tuto chvíli, a říkám právě, cítíte. Vůbec do toho nedávejte prostor rozumu a myšlenky. Jen prociťujte. A nezapomeňte, ještě tam, kde končí pocit, začíná ještě další cesta, duševní a duchovní. Ale pojďme jenom být. Tělo je naprosto uvolněné. Prostor, ve kterým jste, je naprosto uvolněný. Jsme naprosto uvolnění. Cítíte, jak tělu je dobře. Jsme jen v tichém prostoru. Jsme jen v čisté energii. Jsme jen v čistém, mimořádném prostoru. Jsme v čisté kráse. Pojďme se ještě mnohem hlouběji ponořit do mimořádné energie bohyně Isis. Je tak hluboce nádherná a mimořádná, že právě v tuto chvíli vnímáte, jak se celé vaše bytí prosvěcuje, jak svítí a jak zároveň je naprosto vše uvolněné. Bohyně Isis, žádám tě, aby to, co je potřeba, aby jsme zvládli v našich cestách, neboť si právě s náma v této meditaci mnoho přijmula. Ale samozřejmě víš, že práce je na nás samých. To, co nám tam předáváš, nech se v našich životech zobrazí.
bohyně Isis, ty, která svítíš, prosvěcuj. Ještě mnohem hlouběji to, co nevidíme. Právě v tuto chvíli, milovaní přátelé, právě v tuto chvíli se vám otevírá šance k tomu, kdy bohyně Isis pozvedá a ukazuje vám právě v tuto chvíli to, co je potřeba, abyste zapracovali. Není potřeba nad tím hluboce přemýšlet. Právě v tuto chvíli se toto zobrazuje. Pokud se vám skutečně zobrazuje, berte to zcela vážně. Neboť bohyně Isis vás žádá o to, abyste zcela a jasně toto zapracovali. Neboť bohyně Isis nám hluboce pomohla a cítíte své očištění. Cítíte své očištění, cítíte, jak je vám dobře, cítíte, jak jste klidní. Ale také je důležitá součinná práce. Právě v tuto chvíli vám bohyně zviditelňuje to podstatné, co je důležité, abyste zapracovali ve své cestě. Neboť to, co je skryté, nás ovládá. To, co je neskryté, s tím můžeme pracovat. Právě v tuto chvíli vám bohyně Isis odhaluje jednu z těchto částí, abyste skutečně toto zapracovali. Abyste toto skutečně zapracovali do své cesty. Bohyně Isis vyzdvihuje vaši cestu a vyzdvihuje ji do hlubokých částí. Cítíte, jak celé vaše bytí září. Cítíte, jak jste uvolnění. Hluboce cítíte, jak je vám dobře. Neboť bohyně Isis prostupuje naprosto naší cestu a cestu každého z vás. Cítíte, jak se celé tělo uklidňuje, jak celá duše svítí, neboť je to mimořádná energie a stav bohyně Isis, která je živá. Pojďme ještě hlouběji se spolu ponořit. Bohyně Isis, ty, která kráčíš a vidíš vše, co nás brzdí. Právě v tuto chvíli tě žádám v této cestě o velký posun pro lidské bytosti a duše, které naslouchají této meditaci. Jsme nádherné živé bytosti. Jsme živé bytosti, není potřeba žádné vaší představy, neboť vše se tak děje. Buďte naprosto klidní, neboť zde proudí energie Ánh. Jste naprosto uvolnění. Je důležité jenom prostor. Váš prostor, mír a klid. Neboť hluboce proudí energie bohyně Isis. A vaše tělo září. A vaše bytí září. Bohyně Isis, cítíte, jak kolem vás vzniká zvláštní prostor, znovu zvláštní prostor. Není třeba o něm vůbec přemýšlet. Prostě je. Cítíte, jako kdyby zvláštní vůni. Cítíte, jako kdyby zvláštní energii. Neboť bohyně Isis naprosto prostupuje tuto cestu. Cítíte, jak se ve vašem bytí přerovnává množství energií. Právě teď v tuto chvíli můžete cítit různé druhy. Nejenom třeba myšlenek, ale energií.
neboť bohyně Isis vše vyrovnává. Je to bohyně, která kráčí hlubokým světlem. Je to bohyně, která svítí hlubokou cestou. Bohyně, která snímá z nás veškeré cesty. Ty, která svítíš světlem našich životů. Právě v tuto chvíli uvolňuješ v každém z nás cestu. Právě v tuto chvíli cítíte, jako kdyby ve vás něco velkého narostlo. Jako kdyby do vás něco velkého vstoupilo. Jako kdyby tam vstoupila motivační energie. Motivační síla. Právě v tuto chvíli cítíte, že na všechno máte sílu. Že všechno se dá zvládnout. Bohyně Isis nalévá pro tuto cestu a kdykoliv budete poslouchat tuto meditaci, je to živá cesta, která přesahuje i toto video. Není potřeba vůbec o ničem přemýšlet, neboť tyto věci jsou živé a dějí se z úrovně a nádhery této prastaré bohyně, která překračuje všechny břehy. Bohyně Isis, ty svítíš a právě v tuto chvíli dodáváš všem sílu. Neboť jsi sněla z nás na oltáři života množství událostí a cest, které jsme si nesli. Zároveň jsi nasytila naše těla, nasytila naše duše. Cítíte, jak je vám mimořádně dobře. Prociťujte toto dobře. Cítíte, jak jste najednou zvláštně šťastný a cítíte hlubokou lehkost. Neboť bohyně Isis je ta, která pomáhá velice na našich hmotných cestách a zároveň vyvíjí nás do nejhlubších duchovních stavů. Bohyně Isis vám zároveň zviditelňuje to, co vás ve vašich cestách brzdilo a zároveň, co je třeba naplnit. Přináší vám poselství, abyste právě to, co se vám zviditelnilo, dokázali zpracovat. Jsme hluboce uvolnění a celý prostor kolem vás je dobrý. Vše je dobré. Cítíte zvláštní stav. Není potřeba ho pojmenovávat, nebo se děje z vůle této krásné bohyně. Z vůle její cesty. Tato bohyně je mimořádná. Děje se tak, aby vaše cesta byla cestou naplněnou, neboť vidí do našich duší. Cítíte se naprosto skvěle a zároveň vidíte, a není potřeba pojmenovávat, že jste dostali sílu k naplnění vašich cest, že právě v tuto chvíli vše zvládnete, že vše, co máte v cestě, jste dostali sílu pomoci, dostali jste cestu, která vám pomůže. Cítíte se mnou lehkost. Cítíte ji právě v tuto chvíli. Cítíte ji, je krásná. A půjde se vám mnohem lépe. Bohyně Isis prosvítila tuto cestu a svítí a bude svítit. Nechte dál zapracovat
tuto mimořádnou a živou meditaci. Cítíte se dobře. Cítíte, jak z vás mnoho bylo sňato. Cítíte najednou, jako kdyby prostě vše, co vás třeba tížilo, najednou není. Protože svítíte. A vaše vibrace se také dostala do vyšších stavů. A bohyně Isis zobrazovala pro vás právě v klidu a harmonii těla to, co je potřeba naplnit, a zároveň vám k tomu nalila obrovskou sílu. Cítíte se mnou teď právě v tuto chvíli, jak vše zvládnete, jak vše je mnohem lehčí, než jste předtím vnímali? Všechno je možné. A zároveň ty, kteří už vůbec nic neřeší, tak bohyně Isis ještě o to více zalévá cestu. A předává ještě mnohem hlubší cesty. Jsme mnoha úrovňové bytosti, které kráčí v různých úrovních. A bohyně Isis všem předá tak, jak je důležité. Jsme osvěženi. Cítíte se mnou to osvěžení? Je vám dobře? Jsme zpět, ale jsme stále uvolnění. Jsme stále lehcí. A jsme v hloubce naplnění. Krásnou cestu životem. Udržte si tento tok, puste si tuto meditaci kdykoliv, ale věřte, že toto byla živá meditace, kdy bohyně Isis zasela, co zasela, takže se tak děje. Mějte se hezky. Ahoj.